Za jakých okolností muž zemřel, to se ještě přesně neví, nebyly totiž dokončeny kompletní výsledky antropologického zkoumání těla. Každopádně, ale nejspíše... A nebo na blátě, budeme moc na štědrý ve... Spíš vstříc, řekněme... pokud se... se ne... Teď tomu... A teď tomu připoštíme Vánoce. A teď tomu připojím... A teď tomu přištěme Vánoce, tedy... Troufám se odhadnout, že tyto chyby slyšel téměř každý z vás. A třeba vědeční pracovníci 26 700, tedy dvojnásobek. Michal Šmarda sám vzdal kandidatury na ministra kultury, když prezidentských míst navíc a desítkách vagónů, které chce zhlad... ...v okolí mu přitom ani nepomohl. Brutalita útočníků před... Věříte v UFO? Ale tyto chyby už většina z vás neodhalí a tím pádem na ně neupozorní ani samotného mluvčího. A právě proto jsem se rozhodla těmito takzvanými segmentálními jevy ve své práci dnes zabývat. Dobrý den, mé jméno je Barbara Hedlendová a dnes bych vám chtěla obhájit svoji středoškolskou odbornou činnost na téma srovnávání mluvních projevů moderátorů České televize a FTV Prima z hlediska výslovnosti. Jak už z názvu práce vyplývá, cílem mé práce bylo srovnání výstupů jednotlivých moderátorů veřejnoprávní stanice Česká televize a komerční televize FTV Prima. Dále také popsání rozdílů v kvalitě jejich projevů a na závěr zjištění míry odchylek od normativní spisovné výslovnosti češtiny. Ke svému výzkumu jsem si vybrala vždy dva moderátorské páry z každé televizní stanice. Z České televize to pak byl Jakub Železný s Danielou Písařovicovou a Martin Řezníček se Světlanou Vitovskou. Z FTV Prima pak Karel Voříšek s Klárou Doležalovou a Roman Šebrle s Evou Perkausovou. U každé dvojce jsem zvolila vždy dva vysílací dny, které byly v souladu se dny, které měla dvojce z druhé televizní stanice, aby byly nahrávky propojené společným datem. A teď už k samotnému výzkumu. Každou nahrávku, jak už jsem říkala, jsem srovnávala s normativní spisovnou výslovností češtiny. Zkoumala jsem tak například odchylky v kvalitě či kvantitě samohlásek. Co se týká kvality samohlásek, tak dochází ke změně určitých hlásek při výslovnosti. Například zde došlo ke změně hlásky I na hlásku E. Co se týká kvantity samohlásek, tak dochází k nechtěnému zkracování nebo naopak dloužení vokálu, jak můžete vidět například zde. Dále jsem zkoumala oslabení až zánik souhlásek, konkrétně souhlásek V, J, H, L, M a jak můžete vidět v příkladu, také N. Poté jsem zkoumala nedostatečný výskyt rázu. Ráz je zvláštní začátek samohlásky po pauze. Toto spojení by tedy například ve větě mělo být správně vyslovené jako věříte v UFO, nikoli pouze fufo, jak vyslovil moderátor. Na závěr jsem také zkoumala dvě asimilace. První asimilací byla asimilace znělosti. Zde dochází ke vzájemnému přizpůsobování se hlásek. Správně by proto toto spojení mělo být vyslovené jako v desítkách vagónů. Souhláska V se ovšem přizpůsobila předchozí souhlásce H, proto bylo vysloveno toto spojení jako v desítkách vagónů. Druhou a poslední asimilací byla asimilace artikulační. Zde dochází k artikulačnímu se přizpůsobení hlásek. Správně by proto toto slovo mělo být vyslovené jako sankce s nosovým N, bylo vysloveno špatně jako sankce s klasickým N. Pro zajímavost jsem také uváděla některé dublety, jako například filozofie nebo diskuze, a také přeřeknutí, která nebyla moderátorem v průběhu jeho projevu opravena. Celkový počet odchylek jednotlivých moderátorů jsem přenesla do výsledných grafů, které vám ukážu za chvíli, a poté jsem provedla komplexní analýzu každého projevu. Vzhledem k tomu, že nás ale tlačí dnes čas více než obvykle, tak vám ukážu pouze výsledné grafy a jednu ukázkovou komplexní analýzu. A teď už k samotným výsledkům. Zde můžete vidět graf číslo 1, který zahrnuje výslovnost samohlásek, jak už jsem říkala, jejich kvalitu i kvantitu. Jak můžete vidět, nejvyššího počtu dosáhla moderátorka Eva Perkausová z FTV Primy. Je to dáno především tím, že její projev byl plynulejší a v těchto projevech mají mluvčí větší tendenci zkracovat určité samohlásky. O něco méně, ale stále mnoho, měl také moderátor Jakub Železný z České televize, u kterého platí stejný příklad jako u předchozí moderátorky. Nejlépe naopak dopadla Světlana Vitovská z České televize a Roman Šebrle z FTV Primy. Můžeme tedy říci, že počet odchylek i u obou stanic víceméně vyrovnaný.
V druhém grafu můžete vidět oslabení až zánik souhlásek společně se souhláskou J. Souhláska J byla v mé teoretické části zahrnuta do úplně jiného oboru, proto jsem si ji zde ale dovolila spojit se souhláskami klasickými, protože mi to šlo jednodušší spojit do jednoho grafu. Jak můžete vidět, tak počet vat je vyšší u moderátorů z Primy než u České televize, i to dáno především zvýšeným počtem u moderátorské dvojice Rovara Šebrleho a Evy Pergausové. Zde platí stejně jako předchozího grafu, že moderátor má v plynulejším projevu větší tendence vynechávat některé souhlásky, stejně tak jako zkracovat určité samohlásky. Ve třetím grafu můžete vidět chybné umístění rázu, kterého se dopustilo pouze 5 z 8 sledovaných moderátorů. Nejvyššího počtu dosáhl opět Roman Šebrle z Primy, u ostatních moderátorů se rozdíl liší pouze o jednu odchylku. V předposledním grafu vidíte asimilaci znělosti. Jak můžete vidět, jsou zde velmi nízká čísla. Nejvyššího počtu dosáhl Karel Voříšek z Primy, proto bychom teoreticky mohli říci, že zvýšený počet byl právě u moderátorů z Primy. Jak už jsem říkala, jsou to velmi nízká čísla. Náš poslední graf, a tedy graf číslo 5, nám ukazuje asimilaci artikulační. Zde můžete oproti předchozí asimilaci vidět, že ta čísla jsou mnohem vyšší. Nejvyššího počtu dosáhla Daniela Písařevicová a Martin Řezníček z České televize, což je dáno jak plynulostí projevu obou moderátorů, tak ale bohužel i mu mládím Martina Řezníčka. U ostatních moderátorů, jak můžete vidět, je výskyt odchylek víceméně podobný. To je z výsledný grafu vše a nyní ke komplexní analýze, ke které jsem si vybrala Jakuba Železného z České televize. Jeho projev působí velmi plynule a přirozeně, vyskytuje se u něho ovšem velké množství zkracování dlouhých vokálů, jak můžete vidět ještě jednou v grafu, což je dáno, jak jsem říkala, právě plynulostí jeho projevu. Jiné odchylky se příliš nevyskytují, protože moderátor dělá krátké, ale nepřehnané pauzy mezi slovy a má tak mnohem více času na správnou a pečlivou artikulaci. Stále ten projev ovšem je velmi přirozený a plynulý, i proto ho řadí mezi velmi profesionální mluvčí. Právě tyto krátké pauzy u mnoha moderátorů chyběly a proto docházelo k tak častému zkracování dlouhých vokálů nebo ke slévání určitých souhláskových skupin. Co se týče dalších možností mého výzkumu, tak v návaznosti na výsledky by mohla proběhnout analýza tzv. Suprasegmentálních jevů, mezi které se řadí především tón hlasu, intonace nebo frázování. Suprasegmentální jevy jsem sice ve své práci zaznamenávala, ale vzhledem tomu, že nebyly hlavním a primárním cílem mé práce, tak by při dalším zkoumání mohly být mé projevy probrány hlavně z tohoto hlediska a vznikla by tak komplexnější a pečlivější analýza těchto projevů. Na závěr bych ještě velmi ráda poděkovala svému profesoru Milanu Pitákovi za profesionální vedení této práce, za trefné poznatky a vstřícný přístup. Dělala také moji externí konzultantce paní Haně Žižkové, která mi velmi pomohla s definováním a strukturalizací tématu a také mi podala velmi podrobnou zpětnou vazbu. A v neposlední řadě patří mu dík i paní Ireně Kališové, která mi velmi pomohla s objasněním určitých pojmů a aspektů mé práce. Tímto bych vám chtěla poděkovat také za pozornost a zde jsou mé zdroje.